Počkej, že vidíš ty chlapáta, ty jo, ten tam se vás se měří čas. Jak dlouho ještě? Položili jste si někdy tuhle otázku? U každého z vás v tuto chvíli stojí jeho anděl. Miluje vás. Je s vámi. Cítí vaše touhy. Je vždy na blízku ve chvíli, kdy je vám nejhůř. Stojí vždy tam, kdy je vám nejlépe. Je to anděl, ale také u každého z vás stojí i démon. Je na vás, koho milujete víc. Chci vám představit jeden z příběhů Petra, obyčejného kluka, který měl rád život, bral ho takový, jaký je. Splnil se mu před maturitou jeho sen. Dostal silnou motorku, se kterou chtěl objet nejkrásnější místa, která měla být součástí jeho života. Petr je obyčejný kluk, který miluje svůj život, ale jeho čas se zvolna naplňuje. Možná se ptáte, proč on? Tady je odpověď. Protože prostě on. Za malý moment jeho příběh poznáte. Je to souboj mezi anděly a démony. Zkuste se zamyslet i nad svým příběhem. It happens.
won't hurt.